Hezké nedělní dopoledne z Žeravic, obce nedaleko od Přerova. Každoročně se utkávají vybrané celky Čech a Moravy v tomto sportu, jednom ze dvou, které vznikly na našem území. Velký svátek národní házené znovu po 10 letech je tedy v Žeravicích, které jsou domovskou obcí jednoho z našich nejlepších družstev, Liazu Přerov. Národní házená je tady velice populární a utkání bylo v tuto chvíli zahájeno. Družstvo Čech hraje zleva doprava v bílých dresech, je v tuto chvíli u míče, Morava ve tmavých, v originále červených dresech zprava doleva. Vy si můžete na titulcích přečíst sestavy obou celků. My se budeme věnovat jenom těm, kteří jsou v tuto chvíli na hřišti, a to je první branka utkání. Autorem branky Čech byl s číslem 4 Černý. 1-0 tedy se ujali vedení hosté v dnešním zápase, házenkáři z Čech. Před utkáním mužů hrály ženy, tam byly úspěšnější házenkářky z Čech, které vyhrály 17-13. V tuto chvíli útočí hráči v červeném, tedy Morava. Faulovaný byl Sobotka s číslem 13. A to byl znovu jmenovaný hráč Stanislav Sobotka, který na tomto hřišti hraje v domácím dresu Liazu Přerov. Prorážení, kterého se dopustil kapitán družstva Čech Němec, a v útoku znovu družstvo Moravy. My si samozřejmě v průběhu zápasu, který sledujeme vždy jednou ročně na obrazovkách Československé televize, řekneme něco o pravidlech. Teď se budeme věnovat hře a podívejme se, v jakých sestavách tedy oba celky na hřiště nastoupily. S 13 tedy Sobotka, s 8 to byl Zubík, se 6 Tyleček, se 4 Honusek, s 9 Kubis. A koho tam ještě máme? V brance nastoupil Klosík a s 2 Bayer. To je družstvo Moravy. V červeném družstvo Čech. V brance je Šrajl s 2 Košař. A to střílel s číslem 4. Znovu Černý dává svůj druhý gól. 2-0. Se ujímá vedení družstvo Čech. Faulovaný Jiří Zubík s 8, nejmladší hráč, teprve 19letý, také z domácího Liazu Přerov. Před několika lety přešel místní oddíl místní tělovýchovná jednota Sokol Žeravice pod tělovýchovnou jednotu Liaz Přerov. Už v té době vlastně stejně byl takovým patronem národní podnik Liaz tady v Přerově. Krásné slunečné nedělní dopoledne tady na pěkném areálu v Žeravicích přilákalo sem téměř 2000 diváků, to bylo postavení mimo hru. Se 6 rozehrává Tyleček. Sobotka. Výborný obranný zákrok Milana Košaře z tělovýchovné jednoty Stupno, ale u míče zůstanou Moravené. Sobotka, s 9 Kubis a s 8 Zubík. A první gól Moravanů dává číslem 13 Stanislav Sobotka, 21letý útočník Liazu Přerov, který přišel z Baníku Karviná, snižuje na 1-2. Téměř 2000 diváků mohutně povzbuzují
především domácí, tedy moravský výběr trenéra Matouška. Družstvo Čech trénuje Petr Špirk z Teslín Jiřany. Aleš Matoušek je z Lokomotivy Ostrava, dlouholetý trenér výběru. Znovu v útoku hosté. Ještě snad tedy k těm pravidlům. Na hřišti je 7 hráčů, 1 brankář, 1 obránce, 2 záložníci, 3 útočníci. Vidíte, že hřiště je rozděleno na třetiny. Obránce smí hrát pouze ve své vlastní třetině, záložníci v obrané a střední třetině a útočníci ve střední a útočné. Na rozdíl od mezinárodní házené se smí do brankoviště. To byl Kubis s číslem 9, který vyrovnává na 2-2. Josef Kubis, 27letý další útočník Liazu Přerov. Ligu hraje už od 17 let, tedy 10 roků. 2-2, zhruba v 5. minutě prvního poločasu, hraje se 2x 30 minut hrubého času. Se 4 rozehrával Honusek, s 9 Kubis, 8 Zubík. To byla hezká vykláněčka Stanislava Sobotky a Morava se poprvé ujímá vedení v poměru 3-2. Tady se díváme na 21letého útočníka Liazu Přerov. Prostředí je tady opravdu nádherné, krásný stadionek s tribunou vybudovanou před 10 lety, kdy se tady naposledy hrálo utkání Čechy Morava. Od té doby tady přibyla také turistická ubytovna s restaurací. Zkrátka zázemí, které by házenkářům tady v Žeravicích, házenkářům Liazu Přerov, mohl kdekdo závidět. Ještě snad pro informaci, hraje se na umělém povrchu z Nisa Sportu. Faul košaře na Sobotku. Rozehrává Kubis. Trestní hod. A Kubis to zkusil a zkusil to dobře. Morava vede 4-2. Tam vidíte tu spolupráci útočníků, kdy probíhají brankovištěm, ale z brankoviště se střílet nesmí. Nepřesná rozehrávka Marka Tocauera, tělovýchovné jednoty Stupno, a už znovu Morava. Kubis, Zubík, znovu Kubis, znovu Zubík. To byl faul. Šepka s číslem 5. A střídání družstvu Čech. Přichází tam číslem 8 Jelen, ale Kubis dává svůj 3. gól a Morava vede 5-2. Tak tedy do útoku družstva Čech vysledujete ještě akci Kubise, ale přišel Jelen s číslem 8, je právě u míče. S 9 Řehák. Ten ztrácí míč. Abych to dokončil s 10 Auersberger. Prorážení Zubíka znamená, že družstvo Čech bude mít možnost napravit předcházející neúspěšnou akci. Další faul a trestný hod ve prospěch celku v bílých dresech. Obě družstva a vlastně i výběry žen jsou tady v Žeravicích už od pátku. Je to zkrátka velký svátek národní házené.
Jak házenkáři sami říkají, je to jejich mistrovství světa. Jelen, 9 Řehák, ale výborně. Losík. Obránce Moravy. Znovu Řehák. Desítkou Auersberger z tělovýchovné jednoty Přeštice. Jelen z Dobrušky a snižuje na 3-5. To byla hezká spolupráce, kdy Jelen si vyběhl z branky, vidíte to ještě jednou, našlápl ven z brankoviště a snižuje na 3-5. Asi zhruba v 10. minutě. To je další gol. Síti Šrajla, střílí ho Zubík. 6-3, tak zápětí po tom, co Čechy snížili, takhle Moravané zvyšují na rozdíl 3 branek. 6-3 v útoku, výběr Čech. Jelen, Auersberger a je to faul. Ještě vám dlužím rozhodčí dnešního zápasu. Jsou jimi Miroslav Šír ze Smržovky a Zdeněk Nikl z Veselí na Moravě, oba vzorní rozhodčí. V útoku znovu Morava, Zubík, Sobotka, Kubis. Pokoušel se o podstřel posledně jmenovaný hráč, ale neúspěšně, to už je Auersberger. Dopustil se prorážení. Tak tedy 6-3 v 11. minutě prvního poločasu. Zubík, Sobotka, ještě jednou Zubík, Kubis. V loňském roce se utkání mužů hrálo v Řevnicích u Prahy a tam výběr Čech vyhrál, takže odveta jak se patří. Další přestupek útočícího družstva. Znovu faul a možnost pro družstvo Čech. Řehák, Jelen, Auersberger, Řehák, a tam došlo ke střídání celku Moravy, takže vidíte novou útočnou trojici, vlastně takovou útočnou formaci. Bylo pískáno, takže gól neplatí. Trestný hod. Tak je tam s 10 Kratochvíl, s 12 Malík a 5 Nusko. S 10 střílel Pavel Kratochvíl, 30letý hráč Sokola Rokytnice. Zvyšuje na 7-3. Viděli jste sami ještě jednou. U míče družstvo Čech. Národní házená má v tuto chvíli odehrána 4 kola jarní části. V čele je právě družstvo pořádající tělovýchovné jednoty Liazů Přerov. Před Studenkou a Rokytnicí. Rokytnice je obec nedaleko, takže derby Liaz Přerov, Rokytnice jsou vždy napínavá. Zkoušel prostřelit Kratochvíl, ale neúspěšně. Promiňte, Auersberger, ale neúspěšně. Takže za stavu 7-3 má možnost zvýšit vedení celek Moravy. Nusko. Roch bude zahrávat Tomáš Nusko ze Sokola Stará Ves.
Kratochvíl faulovaný košařem, trestný hod. Vidíte, že při trestném hodu kromě brankáře se staví i obránce do branky. To je také jediný bránící hráč, který smí do brankoviště. Záložníci, kteří jsou označeni páskami na rukávech, do brankoviště nesmějí. Nusko. Malík, Kratochvíl. Znovu Nusko. Další faul Milana Košaře z tělovýchovné jednoty Stupno. Ten hraje národní házenou už 25 let. Obránce zasáhl, ale zasáhl nohou a následuje pokutový hod, takže budeme mít možnost poprvé v tomto zápase vidět, jak se v národní házené zahrává pokutový hod. Ano, branka je vysoká 2,40 m a nahoře je dost prostoru pro přesnou a tvrdou střelu, jakou teď předvádí Tomáš Nusko. Levoruký střelec zvyšuje na 8-3. Začíná tedy 17. minuta prvního poločasu. Morava vede rozdílem 5 branek. V útoku Čech znovu došlo ke změně. Je tam číslo 6, to je Němec, kapitán družstva, 7 Tocauer a se 4 Černý. To je Nusko, Kratochvíl a Malík. Zkoušel přehodit Šrajla, ale nepodařilo se mu to. Tam bylo hráno v brankovišti, takže míč zůstává v držení hráčů v červených dresech. Další faul, tam jste viděli, jak s číslem 5 Jiří Šebek snažil nepřešlápnout tu čáru brankoviště. S 10 Pavel Kratochvíl ze Sokola Rokytnice. Znovu hezká technická vykláněčka Jaroslava Malíka. Podívejte se ještě jednou, jak oklamal obránce. Levé tyči zvyšuje na 9-3. Malík je výborným střelcem. Loni druhý nejlepší střelec přeboru České socialistické republiky. Vlastně jeden ze 2 původních sportů na našem území se v této době hraje už jenom v Čechách a na Moravě. Ale má se velice čile k světu. Tocauer se 7 a se 4 Černý. Faul a rozehrávat bude výběr Čech. Členskou základnu má přes 8 000 členů ve 105 oddílech. Rozehrával Zdeněk Honusek z výběru Moravy. A to už je Nusko, Kratochvíl, výborně Šrajl. Nepřesná spolupráce a možnost snížit 6brankový náskok Moravy. Se 6 je tam Němec. U míče zkoušel to pod střelem. Těsně vedle. 6. V červeném dresu je Tyleček a 12 už Malík, Kratochvíl, Nusko. Střelba z výskoku také v národní házené se používá. Opět Nusko.
Další střela do tyče. Branka je široká pouze 2 metry, takže uplatňuje se tady především technická střelba. Němec. A se 4 tam střílel Černý a je to roh. Došlo ke střídání celku Moravy, vrátil se tam útok Kubis, Sobotka, Zubík, tedy útok domácího Liazu Přerov. Výborný zákrok Pavla Klosíka z tělovýchovné jednoty Studenka v brance Moravy. Faul na Sobotku. Odpískal rozhodčí Zdeněk Nikl. To už je Kubis. Trestný hod. A byl to další zásah nohou obránce, který zaskočil brankáře Šrajla na brankové čáře. Volný hod, ale bylo to od tyče. Další volný hod. Tenhle tak útok domácí, tedy z Liazu Přerov, je velice dobře sehraný. Střílel Sobotka, ale ještě tam míč získal Zubík. Zápětí však o něj přišel a tak už družstvo Čech. Tam je v útoku znovu Jelen, s 9 Řehák a s 11 poprvé Roman Gabriel z vojenské tělovýchovné jednoty Most. Faul Václava Bajera, kapitána celku Moravy, dalšího z Liazu Přerov. A znovu faul. Tentokrát se ho dopustil Zdeněk Honusek ze Sokola Studenka. Řehák, hezká vykláněčka. To byla pěkná akce tohoto 28letého útočníka z tělovýchovné jednoty Dobruška. Podívejte se. Snižuje na 9-4. 23. minuta prvního poločasu. Řehák dal svůj první gól. 9-4. A tyč ale u míče zůstává celek Moravy. Kubis, Zubík, znovu Kubis. Hezká spolupráce celého útoku. Vy se na to určitě podíváte ještě jednou. Zakončoval Kubis s číslem 9 a Morava zvyšuje svůj náskok na rozdíl 6 branek. 10-4. Kubis dal už svůj 4. gól v dnešním zápase. Tak to je trochu překvapivě vysoké vedení Moravanů. Prorážení útočícího družstva, takže Čechy ztrácejí míč. To vedení je překvapivé, ale popravdě řečeno překvapivé je i to, že z tělovýchovné jednoty Přeštice, tedy loňského mistra, je tady pouze jediný hráč, ostatní se omluvili. A znovu Kubis. Tomu se dnes opravdu daří, dává 5. gól a zvyšuje vedení na 11-4, ale podle signalizace rozhodčík přešlap brankoviště. Takže gól neplatí a zůstává to 10-4. Ale akce to byla hezká, takže 10-4 vede Morava v 25. minutě prvního poločasu. Řehák. Hezky tam zasáhl Pavel Klosík. To už je Jelen, Gabriel, znovu Jelen, znovu Gabriel, Řehák.
To bylo z příliš velkého úhlu, kdy se pokusil Jelen překonat Klosíka neúspěšně. Tak a znovu útok Sobotka, Kubis. Zubík, tentokrát vedle. A inženýr Pavel Šrajl ze Sokola Plzeň újezd rozehrál. Ale jak? Viděli jste sami. Těsně vedle střílel Jiří Zubík. Trojnásobný mistr České socialistické republiky v žácích a v dorostu. I to svědčí o dobré práci tělovýchovné jednoty Elias Přerov. Tato tělovýchovná jednota má 236 členů v 9 družstvech. Od mladších žáků až po 2 družstva mužů. Samozřejmě i družstvo žen. Slaví tělovýchovná jednota 25 let svého založení. Oddíl národní házené, samozřejmě. Tam byl faul, budeme se věnovat hře, rozehrává Řehák. Roch, který rozehrává Řehák. Hráč tělovýchovné jednoty Dobruška a jeho oddílový kolega Jelen už míč nedostihl a tak za stavu 10-4 znovu v útoku Kubis, Zubík a Sobotka. To je Zubík, Kubis, faulovaný Sobotka, faulu se dopustil Jiří Šebek ze Sokola Plzeň újezd. Také on je velice zkušený, hraje národní házenou už 22 let. Kubis sice prostřelil, ale nebyla tam vzdálenost brankaře dodržena 4 metry od míče. Po druhé už Kubis úspěšný nebyl. Morava ale zůstává v útoku. Sobotka, Zubík. Sobotka z hezkého výskoku. Bojovný výkon podávají dnes hráči domácího výběru a sklízejí potlesk téměř 2000 diváků. Krásná návštěva obci, která má jenom něco přes 500 obyvatel. Ale už od časného rána se sem sjížděly auta a autobusy ze širokého okolí. Zkrátka velký svátek. Stále 10-4. A znovu Zubík získal míč. To je velice pohyblivý hráč. Sobotka, výborný střelec. Dává svůj 3. gól a zvyšuje na 11-4. Znovu taková trochu vykláněčka, vidíte sami, a Pavel Šrajl už nestačil. Něco přes minutu zbývá do konce prvního poločasu. Řehák. S 11. Gabriel. Který je odchovancem Tesly Mířany, teď je na vojně v Mostě. Výborně, Pavel Klosík ze Studenky. A to už je Bayer a Tyleček, kteří rozehrávají. Tentokrát to Klosík neudělal dobře, ale ani Vladislav Purma na druhé straně. A v útoku Moravy už znovu Malík, Kratochvíl, Nusko. To je Kratochvíl ze Sokola Rokytnice, Nusko je ze Sokola Stará Ves a Malík z tělovýchovné jednoty Veselí nad Moravou. Těsně před koncem prvního poločasu vede Morava rozdílem 7 branek.
Malík, Nusko. Znovu Malík. Kratochvíl, jenom do tyče. Ale Morava znovu zůstává v útoku. Tak teď už ne. Škoda. Ten rychlý protiútok už nevyšel. Rozhodčí Miroslav Šír. Tak a za malou chvilku, v tuto chvíli už byl zahájen druhý poločas utkání. Zopakujme si tedy, že Celek Moravy v červených dresech je u míče a vede 11-4. Nastoupil s útokem Liazův Přerov, Sobotka, Kubis, Zubík, který v prvním poločase nastřílel 8 gólů z těch 11. Domácí tělovýchovná jednota Liaz Přirov už řadu let usiluje o získání mistrovského titulu. Několikrát skončili doslova těsně před branami na druhém místě. Teď zatím po 4 jarních kolech tabulku vedou a funkcionáři říkali, že jestli se to nepodaří letos, tak snad už nikdy. No a podle hry tohoto útoku bychom si na ně mohli vsadit. To byla hezká střela Sobotky. Kubis střílel vedle, ale byl to tečovaný míč, takže roh. Faul Škrábka s číslem 12, který poprvé nastoupil. A v brance Čech vidíme nového muže, Stanislava Nového, který v tuto chvíli inkasuje 12. branku svého celku. Střílel znovu Kubis. Tak tedy 12-4. V útoku Čech teď Tocauer se 7, se 6 Němec, kapitán celku, a se 4, ano, se 4 Černý. A uvidíme pokutový hod. Černý nevyužil možnosti rozběhu, ale využil možnosti trestného hodu a snižuje na 12-5. Dává svůj 3. gól. Tak pouze Černý na straně celku v bílých dresech podává slušný výkon. Střílel Sobotka, ale už protiútok družstva Čech. Němec, Tocauer. Němec je ze Sokola Plzeň Újezd. Tocauer z tělovýchovné jednoty Stupno a Černý také z tělovýchovné jednoty Stupno. Fauloval Josef Tyleček, 32letý hráč Sokola Stará Ves, který startuje v utkání Čechy Morava po 4. a střílí Otakar Němec. Nestřílí, rozehrává. Je to volný hod. Fauloval Zdeněk Honusek ze Sokola Studénka, který také startuje po 4. v tomto výběrovém zápase. Zubík, Sobotka, znovu Zubík a Kubis, nejlepší střelec domácího výběru. Letý Jiří Zubík. Sobotka tam zkoušel vykláněčku, ještě Zubík střílel, out. To už je Kubis, znovu Zubík. Tato útočná trojice velice sehraná.
A další faul odpískal rozhodčí Zdeněk Nikl. Je to 13-5. To už je opravdu hrozivý rozdíl. Podívejte se, jak využil Kubis trestný hod. Střílí svůj 5. gól, celkově tedy 13. Přešlap brankoviště ze strany Václava Bajera. Černý, viděli jste tu faleš? Podívejte se ještě jednou. 13-6. Vykláněčka a pěknou falší. Rozdíl 7 branek. Sobotka znovu z útoku, znovu z výskoku, do tyče. Kubis se individuálně uvolňoval, po něm Zubík a tam bylo bránění v brankovišti a následuje trestný hod. Sobotka střílel vedle, takže další možnost pro družstvo Čech snížit velice nepříznivý poměr branek. 13-6 vede Morava. Tam došlo k porušení pravidla o nadhazování míče, takzvaný nízký pohoz. Hráč může buď míč 2 sekundy držet, a nebo si ho může nadhazovat, nebo může driblovat. Tak tedy příliš nízké nadhození míče. To je znovu útok Kubis Zubík. Sobotka, ale tentokrát ztratil míč ještě dřív, než se dostal ke střele. To už je Černý. Tocauer a Němec. Se 6 hraje kapitán družstva Čech Němec a ze 4 to byl Jaroslav Černý, 28letý útočník tělovýchovné jednoty Stupno, levačkou prostřelil brankaře Pavla Klosíka. 13-7. Moravané znovu vystřídali v útoku. Je tam Nusko, Kratochvíl, Malík. Takový kombinovaný útok. Malík to zkoušel vykláněčkou. Proti mezinárodní házené, tedy handbalu, jak říkají hráči národní házené, je tady daleko větší možnost kombinací v útoku. Tím, že se hraje vlastně pouze 3 proti 3, navíc se smí do brankoviště. Roh zahrává Malík. Kratochvíl, znovu Nusko. Hezká vykláněčka, viděli jste? To byl Jaroslav Malík, 31letý útočník tělovýchovné jednoty Veselí nad Moravou. 14-7. Malík dal svůj druhý gól. Dlouho držený míč, takže znovu možnost pro celek Moravy. S 5 Nusko. Kratochvíl střílel a ještě Nusko. Kratochvíl od břevna
A není to gól. Mně se zdálo, ano, i divákům, že míč byl už za brankovou čárou, ale těžko posoudit. Takže stále 14-7. Utkání má velice bouřlivou a sportovní atmosféru. Věříme, že i vám u televizních obrazovek se líbí ukázka tohoto sportu, který vznikl v roce 1905 v našich zemí a dokonce se hrála i 2 mistrovství světa. To bylo ještě před druhou světovou válkou. V roce 1948 se potom oddělil od mezinárodní házené a v roce 71 z názvu Česká házená vznikla naše národní házená. Tam je další faul. Dopustil se ho Milan Košař s dvojkou. Nusko bude rozehrávat. Kratochvíli jenom do tyče a tam bojoval Rusko spolu se Škrábkem. Míč pro výběr Čech. Další faul. Rozehrával Šebek. To už je Tocauer. Němec. Černý. Znovu Tocauer. Tak, byl tam Přešlov z brankoviště. Volný hod. Rozehrává Černý. Číslem 5 Jiří Šebek. Němec, Černý. Tocauer, ale faulován Zdeňkem Honuskem ze Sokola Studénka. Bude střílet trestný hod. Pavel Klosík už po několikáté úspěšně zasáhl, ale bude mít znovu práci. Proti střele Černého, Jaroslava Černého už neuspěl. Vidíte ještě jednou, jak Černý snížil na rozdíl 6 branek. 14-8. Černý dal už svůj 4. gól. Polovinu všech gólů výběru Čech. Kratochvíl, Nusko, znovu Kratochvíl, Malík. Příliš nízký nadhoz míče, takže znovu v útoku družstvo Čech. Znovu Černý. Faulován Václavem Bajerem, kapitánem moravského výběru. Tocauer, Němec. Tam fauloval Josef Tyleček ze Sokola Stará Ves a trestný hod rozehrává Marek Tocauer. Nerozuměl si Černým. To už je Nusko. Kratochvíl. Znovu Kratochvíl. Přešlap bránicích hráčů. Do brankoviště. Trestný hod bude střílet Nusko. Tentokrát dobře zasáhl Stanislav Nový, 22letý brankař tělovýchovné jednoty Stupno, který poprvé hraje toto výběrové utkání. A znovu výborný zásah Nového. V celku Čech došlo znovu ke střídání v útoku, tam teď vidíme 9 Řeháka, 10 Auersbergera a 11 Gabriela. Řehák.
Střílel z brankoviště, takže už a v útoku Moravy znovu Kubis, Sobotka, Zubík. Kubis to udělal velice šikovně, nejdřív nechal padnout obránce a potom oklamal i brankáře, přehodil ho, zvyšuje na 15-8, Kubis dal 6 gólů. Sedm gólů dal Kubis. S 9 snížil Řehák na 15-9. Tedy vede družstvo Moravy. Trestný hod po faulu bude rozehrávat Kubis. Kubisovi se opravdu dnes daří. Dal už 8 gólů, tímto zvýšil na 16-9. To je Řehák, Auersberger, Gabriel, znovu Auersberger. Zkusil to z výskoku a zkusil to dobře. Překonal Pavla Klosíka, snižuje na 16-10. Ozem takto překonal brankáře Moravy. 16-10. A ještě v téže, tedy ve 13. minutě, také z výskoku s číslem 13. Ve 13. minutě tedy 13. Sobotka. 17-10. Sobotka dal 4 branky. V útoku Řehák. Faulovaný Tylečkem. Rozehrává volný hod. To už je Auersberger. Gabriel. Řehák, ale ztrácí míč. Je zajímavé, že náhradníkem Pavla Klosíka v brance je Miroslav Prusek, 32letý, který tady už hrál před 10 lety toto výběrové utkání. To bylo prorážení, takže znovu možnost snížit ten 7brankový náskok zhruba v 15. minutě druhého poločasu. Trestný hod bude zahrávat Řehák. Vybral si Gabriela číslem 11, ten byl faulován, rozehrává znovu Řehák. A musí až dozadu na Auersbergera, to už je Gabriel. Auersberger to zkoušel sám, ale fauloval ho Zdeněk Honusek. Auersberger tam hledal místečko v brance, ale Pavel Klosík chytá dobře. Zubík. To už je Sobotka, Kubis. Hezká spolupráce celého útoku a znovu Kubis svým 9. gólem zvyšuje na 18-10. Takhle si přešlápl z brankoviště ven a překonává Stanislava Nového. 18-10. To jsme viděli faul na Auersbergera.
ale trestný hod zahrává Řehák. Hezky to udělal Auersberger. Uvolnil se tam a stačil dát gól. 18-11, trochu se přitom zranil, ale vypadá to, že to nebude nic vážného. Auersberger s prvním gólem snižuje na 18-11. To už je Sobotka, nejlepší střelec Kubis. Znovu Sobotka, Kubis. A tam získal míč Milan Košař z družstva Čech a možnost snížit 7brankový náskok. Dobře Auersberger, ten se rozehrál, 22letý útočník tělovýchovné jednoty Přeštice, vysoko vyskočil, snižuje na 18-12. Jediný zástupce loňského mistra tělovýchovné jednoty Přeštice. To už Sobotka, Zubík. Přešlap brankoviště. A tedy míč pro hráče v bílém. To už je Řehák. Auersberger. Tvrdě atakovaný Honuskem. Z toho trestný hod. Řehák. Jenom do tyče. 18-12. V 17. minutě druhého poločasu. S trojkou Merta. A už znovu útok. Malík, Nusko. Posledně jmenovaný dává svůj druhý gól. Zvyšuje vedení výběru Moravy na 19-12, ale se 7 je tam poprvé Zdeněk Vyškovský místo Malíka. Takže Kratochvíl, Nusko, Vyškovský. Už Auersberger, Řehák. Odpískaný faul. Rozehrává Auersberger. Na něj si dávají obránci Moravy velký pozor. Auersberger se tedy dvakrát dobře střelecky prosadil. To už byl Gabriel s číslem 11. Sražená střela. Jenom out. Auersberger. Zdeněk Honusek je zkušený obránce. Se 4 hraje už po 4. tento výběrový zápas. Pavel Klosík vyrazil, na rozdíl od mezinárodní házené zásah brankáře je v tomto případě signálem k rohovému hodu. Už Řehák. Auersberger. A přece získali hráči Moravy míč. Merta rozehrává. Honusek. Nusko. Kratochvíl. Znovu Kratochvíl. Nusko. A Vyškovský ze Sokola Albrechtičky neuspěl. Faulovaný Auersberger.
A my se díváme na 13. gól družstva Čech, který dal Auersberger. A já jsem dostal v tuto chvíli přesný údaj, je tady 2020 platících diváků. Takovou návštěvu by mohli závidět i mnohem rozšířenější sporty, než je národní házená. Už kratochvíl, Nusko, ale faulovaný. Běží 25. minuta druhého poločasu, do konce zápasu tedy jenom něco přes 5 minut. A kratochvíl střílí 20. gól svého družstva. Sledujete to pomaleně znovu. 20-13. 26. minuta. Číslem 7 je tam už Tocauer, se 4 Černý, se 6 Němec. Takové složení útočné trojice družstva Čech. A Černý dal svůj 5. gól. 20-14. Stále ještě v 26. minutě druhého poločasu. Už Nusko. Kratochvíl. Znovu Nusko. Znovu kratochvíl. Teď Vyškovský. A Nusko netrefil. 20-14. Jak už jsem říkal, je to vlastně odveta za porážku družstva Moravy loni v Řevnicích u Prahy. Nepřesně rozehráno. Už Merta rozehrává. Už Nusko, Kratochvíl, Vyškovský. Tentokrát proti našim dlouholetým rivalům z okolí Rokytice. Zvláště v tomto utkání se dá očekávat velmi dobrý sport. Znovu Kratochvíl. Teď se tam uvolňoval sám na brankovišti, ale byl držen za ruku a je to trestný hod. Fauloval ho košař. A uvidíme další pokutový hod. Za stavu 20-14 má možnost zvýšit vedení Vyškovský. Ano, stalo se. A vidíte sami, jak ta vysoká branka umožňuje střílet nahoru pod břevno. 21-14. Už příští týden se na tomto hřišti bude hrát ligové utkání Lias Přerov Sokol Albrechtičky. Merta rozehrává už Vyškovský. Desítkou Kratochvíl, Nusko. Něco přes minutu zbývá do konce zápasu. Fauloval kdo to byl? S 5 Jiří Šebek, ano. Ale už je hra znovu na druhé straně. S 5 to byl Šebek, se 6 Němec, se 7 Tocauer. Přešlap brankoviště bránícího hráče, a to znamená trestní hod. Nejlepší střelec družstva Čech Černý, ale nad. Stále tedy 21-14, už v posledních desítkách sekund tohoto zápasu. O vítězi je rozhodnuto. Družstvo Čech se bude snažit jenom skorigovat konečný výsledek. Myslím si ale, že jsme viděli velice hezkou ukázku tohoto sportu
s krásnými akcemi na obou stranách, na pěkném stadionu s vynikající diváckou kulisou. Určitě je to další důkaz toho, že tento sport má aspoň jedenkrát do roka místo na obrazovkách československé televize. Tak se dívejme ještě na útok výběru Čech. Němec střílel, ale gól nedal. Roh. Rozhodčí Miroslav Šír píská konec dnešního zápasu. My se s vámi loučíme konstatováním, že družstvo Moravy vítězí nad družstvem Čech 21-14 a budeme se těšit znovu na příští rok na výběrové utkání Čechy Morava v národní házené. Hezký zbytek dne.